Ahoj, já jsem Maki a dnes vás vítám u nového videa, kde si spolu zahrajeme Dragon Simulator v Robloxu a právě tady stojím a mám krásné dva, na začátek, draky, krásného bílého a takového ohnivého. A naším úkolem je sbírat velké jahody, něco na způsob pet simulátoru a něčeho takového. Takže budeme sbírat jahůdky, za to budeme dostávat penízky, za penízky si budeme kupovat nové, jo, ještě tohle budeme sbírat, absolutně nevím, co to je. Se dozvíme, možná časem. A za ty penízky si budeme kupovat nové kladívka, nebo tím, co jako rozbíjíme, ty jahody, nebo něco takového. A budeme mít větší levely. Za levely, tady se nám nabíhá level, a když budeme mít nový level, tak se nám budou sbírat takovéto červené diamantíky a za ty si budeme kupovat nové draky. No a tyhle ty, jak jsem řekla, jak jsem neviděla, co to je, tak už to vím. A jsou to takové bonusy pro ty mé dráčky, takže budou lepší. V úzovkách budou lepší. Lidi, právě se nám spavnula liška. Jdem do ní útočit. Prej asi nic nedělá, takže vypadá to, že ne, takže doufám. A tohle se brem. Taková hranatá šíška, teda liška. Šiška. To tam má celkem dost jako životu. Ha, tohle seberem. Ha, neberte mi to. Když jdem do ní tři. Ježiš, ten má krásný draky. Ty chci taky. To je jako vy odejdete, jako nepomůžete mi, jo. Tak to je pěkně hnusný. Ne, že bych byla chamtivá, jo. A občas. A tady budu ještě půlku dne, než to zabiju. Tak jo, už to za chvilku budeme mít, jak uvidíme, kolik... Oho, dostali jsme hodně level up, dostali jsme krásných 30 diamantíků. Nebo rubínů, nebo co to jí vlastně je. Ale já si asi rovnou budu šetřit. Tady v tom e-shopu si koupíme vajíčka, ale já si budu šetřit až na těch 150. Protože chci rovnou mít toho jako toho fakt jako dobrýho. Takže si budu šetřit nejdřív. A možná si koupíme v shopu nové nářadí, aby jsme to měli lepší. Takže uvidíme, co tady máme. Tohle máme. Za 45 pánvičku. Za 150. Kolik máme my? 110. To nemám. Tak my si zatím koupíme pánvičku. A máme asi pán... Jo. Jo, už ji mám, nemám. A, mám, už máme pánvičku. Budeme mlátit lidi po pánvičce. Ne, jenom jahody a lišku. Musíme hezky sbírat, ať máme lepší ty dráčky. O, lidi, objevila se nám tady větší jahoda a tu chcem. Rozhodně tu chcem. Jsem tady viděla ještě větší, ale tu jsem bohužel přenechala nějakému jinému člověku. Nechtěla jsem se k němu přisírat. Že aspoň máme jednu pro sebe. A, sbíráme hezky. A, to chci všechno, chci. Market chce všechno. 25, za chvilku zase bude mít 150 na tu další, ty, co tam bylo. Vůbec ne. Hej, nech mi to moje jahoda. Ty vago. Neslušný. Co tam bylo? Druhý kladívko, nebo co to bylo, tak za těch 150, tak si pak pořídíme. A, ne, tohle chci. A, mám to. Za chvilku už bude mít třetí level, tím lépe pro nás. A dostaneme další, ne diamanty, rubíny, asi to budou, když je to červený. Další rubíny. A koupíme si vajíčko. Ha, liška, za jednu minutu. A čím teda to, jak je tam už přichystaná? Aha, ona tam je, ale ona je neviditelná. To je divný, ne? Polezu za ní až za minutu. Ježiš, co to je, čím to na to? Viděli jste to? Viděli jste tady? Myslela, že mám halušky. A, velká jahoda, ale moc daleko. A, tohle chci taky. Velká jahůdka se nám spawnula. A, tohle chci.
musíte klikat jak o 106. O, další level. Tak snad za chvilku už budeme mít moc na tu, na to vajíčko, jak jsme říkali, že chceme. A budeme mít konečně třetího dráčka. A za chvilku se nám spoune ta liška. Teda doufám v to. A věci chceme. Všechno chceme. Ježiš, co to je zase tohle? A to už se nám tam jednou ukázalo, ale tak jako můžem si taky, tak prej ne. Sakra, už tam jsou další u mě. No, nevadí. A, on odešel. Tak ji mám pro sebe aspoň. Bych mohla dostat toho třeba víc. A vajíčko bychom si koupili hned. Ale to asi ne, to asi dostanem zase nějakých těch okolo 30, si myslím. Sakra, dostali jsme nějak málo. No, nevadí. Ale za chvilku budeme čtvrtý level, takže zase něco dostaneme. Tak si hezky vezmeme tu velkou jahůdku a pak si pořídíme to vejce. Ne, ještě tři, vidíte to? Ještě 3% a už to budeme mít. Tohle ještě si vezmu a co další level? Sakra, ještě 3 rubíny. To si musíme pohnout. Ještě chvilku budeme hezky těžit své jahůdky, aby jsme měli 5. level a poté si koupíme to vejce. Nebo dřív se nám za 3 minuty se nám spawne ta liška a už se tam ukázala, ale za 2 minuty. A pak ji taky zase zabijem, takže dostaneme další něco. Tak jo lidi, už mám 255, tak jsme zapomněli na to kladívko, který jsme chtěli, tak si koupíme kladívko nejdřív a potom půjdeme zase těžit jahody. 500, tak na to za 100 pere. Spolu máme damage 10, takže zase o něco víc. Takže to bude rychleji. Jo, no tak to už je něco jiného. 19 jsme vzali, teďka mín teda. Jo, já jsem si ho nevzala. Do ruky. A máme to. Ještě 2 minutky a budeme mít. A budeme mít lišku. Teď už je to naštěstí rychlejší. Koukala jsem, že za 45 sekund se nám spawne ta liška. A za chvilku budeme i 5. level, což tím se nám otevře další brána nebo další level, kam se můžeme posunout jakoby do lepší mapy nebo něco takového určitě. Ještě 20 sekund, tak já chci nejdřív tu velikou. A ještě 7% jsme teda v tom 5. levelu, pořídíme si tu třetí vajíčko si pořídíme, jsme měli třetí dráčka hezky. A půjdeme do další, 45, no tak na to mám, ale já chci teďka ještě tu lišku. 7 sekund, vlastně to můžu vlastně koupit hned, koupíme. Oh, pirátskýho jsme dostali, hustý. Nejdřív zabiju tohle a pak si tam dám. Tak jo, dáme si tam dráčka, už máme třetího dráčka. Fialovýho, A ten je hezkej. Taková pirátka, budu. A vlastně jak máme ten 5. level, tak se už dostaneme i do toho nového světa, mapy, co se nám otevře teďka. Teďka se nám otevřela, takže zabijem tohle a jdeme tam. Jdeme sem, taková plážeská, jo, sbíráme banány. Banány, a máme tady nějaký hezký hrad s hvězdicí. Taký blbý, že musím furt do toho obchodu chodit až tam daleko. To je na houby. Ale nevadí, to už má hodně. No, ale musíme sbírat hlavně tohle okolo, aby se nám zlepšovaly ty draci. Až budu mít těch 500 pere, tam bylo něco takového, zase to nové kladivo, že si pak pořídíme. A lidi, právě jsem si všimla, že se tady spawnuje opice, ale zatím se ještě nespawnala naštěstí. Takže doufám, že ani nebude. Hejda! Už se nám spawnilo opice, šla jsem k tomu a ona vylezla. Tak ji zničíme, že nám hezky ty mý draci pomůžou a snad to bude mít za chvíli, má hodně životů. Tak jo, už to bude mít za chvilku mrtvý a uvidíme, kolik toho dostanu. Level 6, 80, tak to si koupíme hned dráčka. Limitovanýho. Teďka si koupíme tohle. Máme modrýho. Máme modrýho.
že bychom ho měli mít tady. A já ho chci, ten je roztomilej, lidi koukejte na něj. A ještě si... Vezmem si ještě jeden banán, to by nám měl asi vydělat na těch 500 pade, nebo 500, kolik tam bylo, teďka si nepamatuju. A koupíme si to lepší kladivo ještě. Oh, tady je obří banán. No. Je to jenom banán, jo, když tak. Super, už máme skoro 600 a jdem si koupit to lepší ještě za 5. Tak to stalo jenom 500. No, 13 to je moc. Máme na 500, vezmem si to, že máme krásný, vezmem si to do ruky, vypadám krásně, máme 4 draky. Modrýho, pirátskýho a ty dva základní a myslím si, že jsme celkem pokročili, nebo na začátek je to super, takže ne, to není moje, to tam ani nechci. Pro dnešek to bude asi všechno a děkuji moc, že jste se podívali, můžete zanechat nějaký komentář pro nějakou hru, nebo že chcete další díl a můžete dát like a uvidíme se někdy příště, ahoj!